Technická univerzita v Liberci zahrnuje 6 fakult a 1 vysokoškolský ústav. Celkem tak nabízí 100 studijních programů s více než 200 studijními obory. Máme kolem 8 000 studentů, jenom naše fakulta má 250 zaměstnanců, takže právě pro jejich potřeby vzniklo tady to zařízení. V roce 2010 univerzita získala hlavní cenu v soutěži Vstřícný zaměstnavatel. Hlavním důvodem ocenění byl bezplatný provoz dětského koutku pro vyučující a studující univerzity. Díky tady tomu koutku umožňujeme maminkám jít po mateřské dovolené dříve do práce na zkrácený úvazek a že jim poskytneme tu péči o jejich děti. Rodiče přihlašují svoje děti přes univerzitní web, kde máme svoje stránky a kde vlastně máme takový přihlašovací portál elektronický, kde se zaregistrují a pak tam vyplňují rezervace na každý den zvlášť. V současné době díky tomu, že máme vlastně podporu z projektu z operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost, tak díky tomu vlastně máme jednak krásné vybavení a jednak máme placené ty naše pedagogické asistentky, které tady o děti pečují, takže mají vlastně i naši rodiče v současné době to hlídání a tu péči zdarma. Ty rodiče si sami stanovují prostě od kdy do kdy, v jakou denní dobu, jestli dopoledne nebo odpoledne sem ty děti dají. Maximální počet všech dětí, který v koutku třeba bývá, tak je dejme tomu 14-16 dětí, ale taková ta momentální kapacita je dejme tomu 10-11 dětí. Provoz koutku umožňuje studujícím a pracujícím rodičům, aby se kromě dětí věnovali také své práci. Využívají ho jak třeba maminky, tak i tatínkové, kteří jsou tady zaměstnaní. Ta hlavní výhoda je ta, že ta maminka, dejme tomu pracující, nestratí vlastně kontakt s tím pracovištěm. Po půl roce, po roce péče o dítě, tak může vlastně na nějaký zkrácený úvazek opravdu nastoupit zpátky. Vzhledem ke strategické poloze koutku v těsné blízkosti výukových prostor je rovněž možné, aby jej rodiče využili i pro hlídání své pomocí. To znamená, že když rodič má rodinného příslušníka, který vlastně mu to dítě pohlídá, tak, a třeba nejsou tady z Liberce, tak vlastně můžou vlastně to dítě si tady jakoby hlídat sami. Jednou jsme měli vlastně malý miminko, úplně asi 2měsíční, který vlastně tady hlídal dědeček po celou dobu té výuky. Maminka si sem to miminko přišla nakojit. Celkem 14 chův zajišťuje v koutku odbornou práci. Dětem připravují činnosti různého zaměření. Jedna chůva se věnuje v průměru 3 dětem. V případě velmi malých dětí je pak využívána plně individuální péče. Všechno to jsou studentky. Oni musí být ve statutu studenta, aby tady mohli vlastně vykonávat tu práci. Všechno to jsou budoucí učitelky, které studují učitelské obory různé. Velkou odměnou pro pracovnice dětského koutku jsou spokojení rodiče, kteří jeho služby využívají. Máme zpětné reakce, že opravdu jsou velmi vděčné, protože nemůžou v těch 3 letech třeba sehnat školku. A i nám chůvy říkají, že ty děti třeba nechtějí domů. Jo, že opravdu jsou tady spokojené, protože ty chůvy přeci jenom se jim individuálně nic věnují, než třeba ve školce. Technická univerzita je v tomto ohledu průkopníkem i mezi vysokými školami v České republice. Já, když jsem byla studentka na Karlově univerzitě v Praze, tak jsem při svém studiu měla vlastně všechny 3 svoje děti. A dobře si pamatuju, jak to bylo strašně náročné to vlastně sladit, takže to byl zázrak, že jsem to studium dokončila. Škola nastavuje trend i v otázce flexibilních forem práce, které zaměstnancům a zaměstnankyním usnadňují slaďování pracovního a soukromého života. Ve velké míře jsou u nás realizované zkrácené úvazky, i třeba 20%, 50%, takže právě u maminek, které se vracejí z mateřské dovolené, je úplně běžných těch 50%, později třeba si to navyšují podle svojí potřeby na 70% a tak. Součástí této vstřícné politiky je také uspůsobení rozvrhu potřebám vyučujících. Univerzita je hodně vstřícná, co se týče právě té volnější pracovní doby. I vedoucí kateder, kteří třeba schvalují ty rozvrhy, tak jsou velmi vstřícní k těm maminkám, které po mateřské přicházejí.